Česká televize uvádí francouzský dokumentární cyklus Architektura. Dessau je německé město vzdálené 2 hodiny vlakem od Berlína. Právě zde v roce 1926 postavil Walter Gropius proslulý Bauhaus, vysokou výtvarnou školu. Budovu se skleněnými zdmi, pravými úhly a rovnými střechami považovali obyvatelé města za prapodivný objekt. Dnes patří k nejslavnějším budovám v dějinách architektury 20. století. Prosince 1926 výjíždí do stanice Dessau vlak s parní lokomotivou. Otevření Bauhausu se zúčastnila více než tisícovka hostů. Někteří přijeli zdaleka. Budova stojí na okraji Dessavy. Hosté ale museli projít městem, které pamatuje několik století. Večer v den slavnostního otevření osvětlují fasádu silné reflektory. Bauhaus, podobný majáku, působí jako symbol nové naděje, svěží životní síly. 8 let po katastrofě první světové války. Po 2 dny se tu budou střídat výstavy, koncerty, divadelní představení. Jeden bývalý žák vypráví: obrovská budova působí v noci zvláštním dojmem, když jsou všechny místnosti osvětlené jako v den jejího otevření. Je to odevšad dobře viditelná světelná krychle, ohraničená kovovou armaturou vnějšího pláště. Walter Gropius je obklopený politiky, umělci a řediteli podniků. Ve 43 letech je tvůrce Bauhausu, zároveň i jeho ředitelem. Stavět znamená vytvářet události. Walter Gropius. Vše začalo v roce 1919 ve Výmaru, v již existující veřejné budově nevalné architektonické hodnoty. Bauhaus, který založil Gropius, si klade za cíl sjednotit umění a řemesla, vytvořit novou průmyslovou estetiku, nazývanou design. Svým dílem přispívají všechny disciplíny: kovoprůmysl, truhlářství, tkalcovství, malířství, ale také divadlo a tanec. S barvou se studenti seznamují v ateliérech, které vedou Paul Klee a Vasilij Kandinský. Vznikají elektrospotřebiče a nábytek, s nimiž se dodnes setkáváme. Natáčejí se experimentální filmy. Architektura je nejvyšší cíl veškeré tvůrčí činnosti. Manifest Bauhausu. V roce 1925 vítězí ve Výmaru ve volbách krajní pravice. Rozhoduje o uzavření školy. Ta si musí hledat útočiště jinde. V Dessavě uvolní městský úřad ovládaný sociálními demokraty prostředky nezbytné pro stavbu nové školy a pro její další rozvoj. Toto město se 70 tisíci obyvateli je významným průmyslovým střediskem. Dessau je ideálním místem k propojení estetické avantgardy s velkým průmyslem. Gropius dostane k dispozici pozemek v málo zastavěné zóně, oddělené od města železniční tratí. Architekt tedy nebude muset vklínit svou budovu do městské sítě, což by sebou neslo četná omezení. Nemusí se ohlížet na to, jestli budou objekty stát přesně v řadách, ani na jejich výšku.
je současně zadavatelem i klientem. Může snít o budově, která by odpovídala skutečným potřebám jeho školy. Měla by to být vysoká škola s ateliéry, s částí vyhrazenou administrativě, s kolektivními prostory, s divadlem a jídelnou, s pokoji pro studenty a byty pro profesory a ještě s technickou školou pro výuku učňů, kterou požaduje městská rada. Může si zvolit model, jaký chce. Kampus s nestejnoměrně usazenými prvky, masivní objekt s vnitřním dvorem, budovu táhnoucí se do délky. Nakonec se rozhodne pro systém do sebe zapadajících prvků, které spojí do záměrně asymetrického tvaru. Tvar budov, které jsou navzájem propojené, určují odlišné potřeby školy. Každý prostor má vlastní soudržnost a specifickou koncepci. Bauhaus je na první pohled těžko pochopitelná budova. Její tvar, smysl a pohyb nelze vstřebat naráz. Pro lepší pochopení svého záměru Gropius s oblibou ukazoval fotografie budovy pořízené z ptačí perspektivy. Podle něj se tak jednotlivé trakty a jejich rozmístění v prostoru stávaly zcela zřejmými. Junkers zapůjčil letadla a pořízené fotografie ukázaly, že se jedná skutečně o moderní architekturu. Přitom dávali tušit, že dívat se na svět z nebe bude brzy zcela běžné. Jako odhodlaný vizionář navrhuje Gropius všem, kteří ještě nemají přístup k aeroplánu, aby tváří v tvář jeho dílu nezůstali pasivní a prohlašuje. Budovu je třeba obejít, chceme-li pochopit její materiálnost a funkci jednotlivých prvků, které ji tvoří. Bauhaus nelze poznat, díváme-li se na něj z jednoho směru. Budovu je nutno vnímat v pohybu. Člověk musí chodit. Jestliže hledá vchod do školy, najde jen nenápadné dveře, které ihned vyvrátí domněnku, že právě zde se nachází střed nebo nejlepší vizuální osa, jak tomu bývá v klasické architektuře. Nastupuje tedy globální architektura, různé plošné a výškové objemy odpovídající rozdílným potřebám školy. Na jedné straně je tu vysoká výtvarná škola, rovnoběžnostěn, kde jsou umístěny velké ateliéry Bauhausu. Střízlivý a funkční prostor, jemuž bychom dali všechny symbolické šance na expanzi, aniž by nějaká zeď nebo příčka budovy působily dojmem, že tísní nebo omezují. Zde triumfuje architektura. Každý vidí jen ji, ať už se nachází uvnitř nebo vně budovy, ať je v roli aktéra nebo diváka. Gropius si přál, aby to byl silný prvek kompozice, obraz, který si každý odnese v sobě. Toto je technická škola, kterou si vyžádalo město a její učebny. Žádné grandiózní skleněné zdi. Žáci budou méně vystaveni pohledům druhých, tak trochu schovaní. Pracovní prostory oddělují zdi a chodby. Architektonické gesto je očividně méně zdařilé, méně oslňující než v jiných částech budovy. V kolektivních prostorách se scházejí žáci technické školy, studenti umělecké školy a profesoři. Pořádají se tu představení, žáci tady tráví volný čas, setkávají se. Rytmickým střídáním skla a betonu na fasádě Gropius naznačuje, že jde o chráněnější, dokonce trochu tajemný prostor, liší se od pracovních zón. Obydlí studentů, 24 garsonier, jsou rozmístěna do 4 podlaží, je to nejvyšší část stavby. Pokoje jsou prodloužené malými balkony, budí dojem většího prostoru. Nenajdeme tu žádné velké prosklené plochy, přesto může fasáda působit jako skleněná zeď.
Navozuje hru stínů a světel, černé a bílé. Je to jeden z prvků, který tehdejší architekti nejčastěji kopírovali a napodobovali. Správa školy, stejně jako kancelář ředitele, kterou si Gropius postavil sám pro sebe, se musí nacházet v centru stavby, ve vyvýšené poloze a musí působit jako spojovací článek mezi oběma školami, Bauhausem s jeho ateliéry a technickou školou. Už v prvních přípravných projektech počítá Gropius s mostem, váhá ale, pokud jde o jeho rozměry. Kdyby byl příliš masivní, nutilo by ho to ten úžasný prostor dělit. Kdyby ho naopak udělal příliš subtilní, ubral by mu na síle. Nakonec se rozhoduje pro dvouposchodovou konstrukci, v níž by své místo našel i nejprestižnější ateliér celé školy architektonický. Na mostě stojícím na pilotech bude jasně patrný kubistický princip vzájemného prolínání prostorů, tehdy velice módní. Když vyřešil problém objemů a jednotlivých funkcí, zbývalo Gropiovi rozhodnout o tom, jak bude jeho budova orientována. Nakonec to zařídí tak, aby v létě studenty ráno budilo slunce a připomínalo jim tak jejich hlavní úkol vytvořit si harmonický vztah k přírodě a k hygieně jako příslibu nového světa. Hlavní rovnoběžnostěn s velkými ateliéry pak umístí mezi východ a západ. Po celý den ho tak bude zalévat slunce. Protože ale slunce musí také někde zapadat, poskytne poslední paprsky světla technické škole a jednu fasádu, chudé dítko budovy, ponechá definitivně ve stínu. Otázkou ale je, budou-li mít mladí učni z Desavy v praxi skutečně důvod si na to stěžovat. Vedro, které v létě vládne na druhé straně, ve velkolepých ateliérech Bauhausu činí práci stěží snesitelnou a tak se brzy téměř všude objeví neprůhledné závěsy, čímž efekt transparentnosti, na němž Gropiovi tolik záleželo, vyjde na prázdno. Ani v zimě nebude pobyt v prostorných ateliérech zrovna příjemný, protože kovové rámové konstrukce, na něž byla použita ocel, rezivějí a působí studeně. V průběhu let bylo třeba kovové konstrukce vyměnit za hliníkové. Dnes velkolepou myšlenku fasády, přísně oddělené od struktury budovy, vizuálně narušují bezpečnostní body. Ale hlavní myšlenka Waltra Gropia tu zůstala. Fasáda nese pouze vlastní váhu, není propojena s podlahou. Fasáda jako záclona, pouhá stěna, která nemá v budově úlohu nosného prvku. Tu přebírají ustupující pilíře. Industriální architektura se stala dobrým terénem pro testování nových řešení. Gropius už skleněnou záclonu částečně vyzkoušel o 7 let dříve na jedné ze svých prvních zakázek Fagusově továrně. Navrhl ji spolu s Adolfem Majerem. V Desavě svou myšlenku ještě zdokonalí. Odstraní z fasády veškeré parapety a zdivo, takže zůstane jen prosklená plocha. Inspiruje se v Americe. Tato země našla v Gropiovi dlouho před Le Corbusierem svého prvního zastánce. V porovnání s ostatními evropskými zeměmi se zdá, že Německo získalo v oblasti industriální architektury jistý náskok. Ovšem v mateřské zemi průmyslu v Americe se zrodily velké stavby, jejichž majestátnost překonává i ty nejlepší německé konstrukce tohoto typu.
Obilná sila v Kanadě a v Jižní Americe, uhelné sklady na velkých železničních tratích a nejmodernější dílny severoamerických trustů téměř snesou srovnání se stavbami starověkého Egypta. Práce na Bauhausu trvaly jen něco málo přes rok. Je to velice krátká doba. Bylo třeba poskytnout záruky dokonalosti. Gropius se inspiroval teoriemi, jimiž se Henry Ford řídil při výrobě automobilů a na jedné své stavbě zavedl výrobní linku. V roce 1926 nachází Gropiův americký sen v Desavě své naplnění. Budova Bauhausu okamžitě patří k nejfotografovanějším a nejkomentovanějším architektonickým dílům v Evropě. Všude je vidět a každý je viděn. Transparentnost je všudy přítomná. Nabízí ale Bauhaus skutečně svobodný prostor, nebo odtud mizí veškerá intimita, protože kolektiv má jednoznačně navrch nad soukromým? Každopádně Gustl jako správný mistr dohlížet na celý svůj podnik. Po několik let bude z tohoto místa, které nadsti utrhači považují za poněkud potrhlé experimentální středisko, vycházet neuvěřitelně bohatá a všestranná činnost. Viděl snad někdy někdo, aby tak přísná, ne-li přímo rigidní budova v sobě skrývala takovou energii? Vysvětlení je prosté. Projekt Waltra Gropia je zásadně pragmatický. Průmyslníkům může ukázat, do jaké míry jsou jeho myšlenky racionální. 4 schodišťové šachty ústí do rozlehlých volných prostorů, plošin, jejich členění je libovolně měnitelné. Je třeba zbavit se všeho nadbytečného. Nosné zdi jsou zdůrazněné, pilíře jsou zesílené a jejich obrysy podtržené. Všechny prostory spolu navzájem komunikují. V této budově se schodiště stávají rozlehlými a světlými místy k setkávání. Inspirují fotografy a malíře jako symbol nového umění žít. Vše slouží k tomu, aby podtrhovalo pohyb, setkávání, konfrontaci mezi studenty, prostory, disciplíny. Divadlo v Bauhausu, největší místnost v budově, není uzavřeným prostorem. Postačí otevřít nebo zavřít skládací posuvnou stěnu a jídelna spolu s divadelním sálem rázem vytvoří rozlehlý prostor pro slavnostní studentů, mají společenský charakter. Není tu jediné místo pro rozjímání či samotu. Malé oddělené balkony, vystupující z fasád budovy, usnadňují vzájemnou pospolitost, podporují kolektivismus. Ploché střechy slouží jako terasy a místo, kde se studenti setkávají. V Bauhausu se dalo žít, člověk by ani nemusel vyjít ven, poznamená jeden z žáků. Když jsem chtěl mluvit s kamarádem, stačilo vyjít na balkón a hvízdnout, říká jiný. Podobně jako město se Bauhaus stává místem, jež si vystačí samo. Jeden svědek vypráví, zvítězila zde touha po čistotě, světle a svobodomyslnosti. Velkými okny je možno zvenčí dohlížet na pracujícího žáka, ale také ho sledovat v soukromém životě. Každá věc ukazuje, jak byla zkonstruována. Žádný šroub není schovaný, žádné cizelování není maskováno. Každý může vidět, jaký hrubý materiál byl použit. Co se běžně skrývá, má být vidět. Gropius se nebojí industriálního vzhledu radiátorů a patřičně je zdůrazňuje.
V měšťanských domech bývá zvykem zavěsit na velké schodiště nějaký vzácnější obraz. On tam vystaví radiátor. Nastal čas obdivovat předměty současnosti jako umělecká díla. Tehdejší Německo bylo poraženou, ožebračenou zemí. Gropius musí vystačit s omezeným rozpočtem. Některé mechanismy proto připomínají spíš Evropu 19. století než americký ideál. Gropiovi jde o totální architekturu, a to až po kliky u dveří a vypínače. V duchu idei, že mezi domem a nábytkem má existovat rozumný a účelný vztah, snaží se Bauhaus určit tvar každého předmětu v závislosti na jeho funkci a přirozených limitech. To vše díky systematickému, teoretickému a praktickému výzkumu v oblasti tvaru, techniky a úspornosti. Výzdoba interiérů je dílem žáků Bauhausu. Ateliér hutního skla na sebe vzal úkol navrhnout a vyrobit veškeré osvětlení nových budov. Jednotlivá poschodí a funkce ateliérů jsou označeny různými barvami. Malba je využita k dosažení architektonického cíle. Variace barev strukturují jednotlivé místnosti, zvýrazňují určité plochy. Když Gropius dokončil své dílo, tedy současně město, továrnu a školu, zbývalo mu vyřešit zásadní otázku. Kde bude bydlet on sám a jak ubytuje profesory? Podaří se v této globální architektuře vyladit soukromí s kolektivním životem? Nakonec se rozhodne nezahrnout tyto privátní prostory do Bauhausu jako takového, nýbrž postavit oddělené domy ve vzdálenosti několika set metrů od školy. Paul Klee, Vasilij Kandinský a ostatní mistři, profesoři budou bydlet poněkud stranou, což jen utvrdí jejich výlučné postavení. Při stavbě domů budou použity stejné architektonické techniky jako v případě hlavní budovy, ale současně jim připadne i sólový part. Symbol měšťanského obydlí budoucnosti ochotně poslouží jako ukázkový byt, a to až do nejmenších podrobností. Vznikne dokonce reklamní film, který bude vychvalovat přednosti předmětů vyrobených žáky nebo profesory Bauhausu, stejně jako výhody individuálního bydlení budoucnosti. Navzdory této oslavě umění žít, mistři Bauhausu budou v těchto domech spokojeni jen napůl. Paul Klee se zřejmě ve svém velkém ateliéru necítil vždy právě ideálně. Ateliér Paula Klee. Pokud jde o Kandinského, ten doslova nesnášel představu, že ho někdo zvenčí může pozorovat, proto nechal prosklené stěny přetřít na bílo. Zároveň malíři vadila i mnišská bělova těchto domů, architektovi tak drahá. Vše tedy nechal přemalovat 170 různými odstíny. Bauhaus se záhy stává volební sázkou v boji mezi levicovou městskou radou a nacisty, kteří byli na vzestupu. Nejslavnější umělecká škola moderní doby, označená jako dekadentní, bolševická a kosmopolitní, se v roce 1933 musí i se svými žáky a profesory přestěhovat do nových prostor v Berlíně. Gropius odjíždí za svým americkým snem. Opuštěná budova Bauhausu je vydána na pospas svým hanobitelům. Nacisté váhají. Co udělat s těmito plochými střechami, chápanými jako nějaká protiněmecká provokace?
Ozvou se hlasy navrhující, aby byly nahrazeny něčím germánštějším, ale nakonec k tomu nedojde. Jiní zas možná sní o velkolepějších strukturálních změnách, dokonale patrných pouze z nebe. Nakonec zůstává vše tak, jak je, a do budovy se stěhuje dívčí škola, kde se vyučuje vaření a šití. Na úsvitu druhé světové války se část Bauhausu stává vzdělávacím střediskem pro nacistické pohlaváry. V roce 1945 jsou fasády budovy silně poškozeny během spojeneckého náletu na Dessavu, při němž je také zcela zničen dům, v němž bydlel Gropius. Dessava podle nového poválečného dělení světa připadne takzvané Německé demokratické republice. Bauhaus nemilují ani komunisté, kteří v oficiálním textu konstatují, že tato škola vede přímo k destrukci architektury. Srovnat budovu se zemí si však netroufají, a tak se rozhodnou ponechat ji na místě. Díry po bombách byly tehdy narychlo zazděny cihlami. Aby bylo zcela jasno, že v knize dějin se právě obrátil jeden list, je na místě, kde stávalo Gropiovo obydlí, postaven nový soukromý dům. Ostatní profesorské domy jsou ponechány osudu. Walter Gropius umírá ve Spojených státech v roce 1969 jako slavný architekt, který radikálně změnil styl americké moderní architektury. Bude třeba vyčkat 20 let, než se změní oficiální veřejné mínění. V roce 1976 se Bauhaus dočká renovace. Po pádu berlínské zdi jsou domy profesorů upraveny jako výstavní prostory. Při formování talentovaného architekta je nejdůležitější hledání. Jsem přesvědčen, že naše budoucí architekty je třeba vést od pozorování k objevování, od objevování k vynalezání a nakonec je přimět k tomu, aby intuitivně dali našemu životnímu prostředí uměleckou formu. Bauhaus je už zařazený na listinu světového dědictví UNESCO. Budova sloužící napůl jako škola a zčásti jako muzeum je znovu otevřena široké veřejnosti. Připravili Petr Zvoníček, Helena Pešková, Martin Paleček, Pavel Rýmský, Vilém Udatný, Radim Štětina, Blanka Čejková, Zuzana Trimlová, Ivan Vaňous, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jana Hrušková. Česká televize 2011.